Tak dobrý den, já vás vítám na další přednášce z komplexní analýzy. A dneska tedy dokončíme tu část, která se týká komplexní analýzy. A možná lehce načneme tu druhou partii našeho předmětu. Já jenom krátce připomenu, co je tu zaznělo minule. Minule jsme si povídali o reziduích. Tak jenom k té motivaci, když chceme počítat křivkový integrál a přes křivku C, ta křivka C je kladně orientovaná Jordanova křivka a z té funkce fz a funkce fz je holomorfní na nějakém mezikruží se středem v bodě Z0 a ta křivka v tom mezikruží leží a její vnitřek obsahuje ten střed daného mezikruží, tak potom jsme si řekli, že vlastně ten integrál je 2πi krát minus první koeficient v té Loránově řadě, která reprezentuje funkci f na tom mezikruží. Speciálně, když to mezikruží je prstencové okolí, a takže když máme v tom bodě Z0 izolovanou singularitu, tak tomu koeficientu říkáme reziduum. No a my jsme si povídali, jak se dají počítat rezidua. Já jsem tady uváděl i s důkazem ten vzoreček, když daná singularita je k-násobný pol. Takže na to máme nějaký obecný vzoreček s limitou. Uvedli jsme si tady jednoduchý ukázkový příklad. No a úplně na závěr jsem jenom řekl, že někdy je potřeba počítat tu limitu vtipnějc, nejde jenom o dosazení, jako je tomu třeba u racionálních funkcí. A dost často se hodí L'Hôpitalovo pravidlo. Takže L'Hôpitalovo pravidlo můžeme v komplexním oboru taktéž použít. Tady máme jeho formulaci, když máme limitu typu 0 lomeno 0, tak L'Hôpital jde použít. Já teda ten příklad, kde bych používal toho L'Hôpitala, já ho vynechám, udělám tady podobnej trochu jinak. Můžete si vyzkoušet klasifikovat singularitu té funkce v nule, zjistíte, že je to nějaký pol a aplikovat ten vzorec s limitou. A uvidíte, že třeba L'Hôpital by se tam mohl hodit pro výpočet té limity. Ale já tady udělám trochu modifikovaný příklad. A ta změna je jenom drobná, v tom jmenovateli nemám 1 minus, ale 1 plus a v té exponenciále kromě z je ještě ičko. A nepočítám reziduum v nule, ale reziduum v bodě pi. A nechci to teď počítat tím vzorcem, který obsahuje limitu. Zase v bodě pi budeme mít teda nějaký pol. Ale využijeme na to tvrzení, které tady mám napsáno nahoře, důkazy z cvičení. Podrobnějc se na něj podíváme na cvičení, takže já ho tady ani nebudu opisovat na tabuli. Jenom tady uvedu ten příklad. Tak potřebujeme tady, aby v tom podílu jsme měli podíl dvou holomorfních funkcí na nějakém okolí bodu pi. No, jednička a ten jmenovatel, to jsou zcela jistě funkce celistvé. Takže určitě to, že f a g jsou holomorfní na okolí bodu z0, u nás z0 je teda pi, tak to máme splněno. Ale teď je tam ještě jeden důležitý předpoklad. Gčko musí mít v bodě z0 jednonásobný kořen. Tak pojďme ověřit, že ta naše funkce, já tady ještě opíšu teda, nebo napíšu zadání, chceme spočítat tohle reziduum a pojďme teda ověřit, že ten jmenovatel má v bodě pi jednonásobný kořen. No, násobnost kořené určujeme tak, že se koukáme na to, která nejmenší derivace nám vyjde nenulová v tom daném bodě, u nás teda pi.
No tak se nejdřív koukneme na nultou derivaci. No, nultá derivace, když dosadíme za zp, tak máme 1 plus e na ip a e na ip to je minus jednička. Takže nultá derivace vyšla nulová. Jdeme dál, zkusíme první derivaci. Tak první derivace, derivace jedničky je nula, derivace té exponenciály je i krát e na iz, za z dosazujeme pi, no a jak jsme si řekli, e na ip je minus jednička, takže máme minus i. A to je zcela jistě různé od nuly. Neboli první derivace v daném bodě je nenulová a proto daný bod pi je kořenem funkce 1 plus e na iz a to kořenem násobnosti 1. Takže možná to napíšu tady, ať vidíme, z čeho to plyne. Takže pi je kořen násobnosti 1 té naší funkce, která je ve jmenovateli. Takže se jedná o jednoduchý kořen, jednonásobný. No, to je přesně to, co jsme potřebovali ve znění té věty, toho tvrzení. A potom to tvrzení teda říká, že reziduum z toho podílu spočteme tak, že do čitatele dosadíme ten bod, v kterém reziduum počítáme, no ale čitatel je u nás konstantní, takže to bude jednička. No a potom ve jmenovateli budeme mít derivaci toho původního jmenovatele vyjádřeno v bodě opět z0, takže u nás v bodě pi. No, tady jsme si derivaci toho jmenovatele v bodě pi spočítali. Její hodnota je minus i, takže stačí dosadit. A mírně poupravit 1 lomeno minus i, to je rovno přesně ičku. Takže máme dopočtené reziduum. Tak vidíme, že to bylo rychlé. Tady jsme vlastně z té diskuze násobnosti kořene jmenovatele bychom mohli rychle usoudit, že to pi je teda jednonásobný pol nebo pol řádu 1 té naší funkce, toho našeho podílu. Takže kdo chce, může ještě ověřit tím vzorcem přes limitu. Ale my jsme aplikovali teda v tomhle speciálním případě tohleto nové tvrzení, které je vlastně, jak uvidíme na cvičení, důsledkem toho vzorce s limitou. Ale tohleto tvrzení je občas docela užitečné, takže já ho budu nadále používat, pokud tedy budou splněny samozřejmě jeho předpoklady. No a teď už se dostáváme do finiše. Máme tady tu větu, kterou jsem sliboval v tom kurzu komplexní analýzy, že k ní budeme chtít dojít. Je to věta reziduová. Je to něco, co nám umožní elegantně počítat zajímavé křivkové integrály.
pojďme si tady nejdřív tu větu sformulovat. Takže teď důležitá věta reziduová. Mějme teda jednoduše souvislou oblast v komplexní rovině. Tak to je omega, to bude naše jednoduše souvislá oblast. Pak si vezmeme kladně orientovanou Jordanovu křivku. Takže máme kladně orientovanou Jordanovu křivku, která bude teda ležet v té jednoduše souvislé oblasti omega. Takže C leží v omega. A pak si vezmeme ještě konečnou podmnožinu ve vnitřku té naší křivky, tak já ji označím třeba S. No a jestliže naše funkce f je holomorfní na množině omega bez bodů z S, takže z té jednoduše souvislé oblasti vyzobnu jenom konečně mnoho bodů, a to konkrétně ty body, které mám v tom S-ku. Tak jestliže máme holomorfní funkci na takovéhle oblasti, která už ta nebude jednoduše souvislá, pokud to S není prázdné, tak potom platí, že integrál přes křivku C z funkce F je 2πi krát součet všech reziduí, které počítáme v bodech té množiny S. Tady jenom připomínám, že to S-ko teda leží ve vnitřku té křivky C. Tady ještě bych možná dodal, že to S-ko teda, to tady budu mít jako předpoklad, já jsem to reziduum definoval v izolovaných singularitách, tak to S-ko, já jsem tady zapomněl napsat, že je konečná množina obsahující, já tady dodám izolované singularity té funkce f. A to f je teda holomorfní na omega bez s. Takže v tom omega jediné izolované singularity jsou ty, které leží v tom s-ku. Tak to mě tady na tom slajdu chybí, tak to tam budu muset doplnit. Tak, co k tomu říct, jenom pár drobných poznámek, nebo jednu drobnou poznámku. Když to S je prázdná množina, takže ta funkce je holomorfní dokonce na omeze, no tak ten křivkový integrál vyjde nula, jak už víme z Cauchyho věty. To je speciální případ, a Cauchyho věta platí pro všechny uzavřené křivky. Tady mám teda dokonce Jordanovu, takže to je speciální případ. A je to opravdu speciální případ. No tady jenom je potřeba říct, co budeme rozumět tou sumou přes prázdnou množinu. Když sčítáme přes prázdnou indexovou množinu, takováhle suma se definuje jako nula. Takže opravdu tenhle ten vzoreček mi zahrne i Cauchyho větu, pokud ta křivka C je teda Jordanova. Tak a teďkon důkaz té věty. Já ho udělám
obrázkový, bude to obdoba toho důkazu věty o nebo principu deformace, věty o tom, že můžeme vhodnou křivku uzavřenou zdeformovat na jinou a integrál se nezmění. Tak kdo si vzpomene na ten důkaz, taky byl obrázkový, tak tady bude jeho analogie. A rovnou pojďme předpokládat, že S je neprázdná množina, protože když S je prázdná, tak věta plyne z Cauchyho věty. Tak to je nezajímavý případ. Když teda si zadefinujeme prázdnou sumu jako nulu. A teď ten zajímavější případ, když S je neprázdný. Takže je neprázdný a má to být teda neprázdná konečná množina, tak pojďme si ty body označit Z1 až Zn, které leží v té množině S. A já jsem slíbil obrázek, takže bude obrázek. Tady dejme tomu, že máme Z1, tady bude někde Z2. Tak a já tady nakreslím křivku C, tady máme Cčko, ještě tady kreslím takové malé kružnice, to hnedka okomentuju. A uděláme to, že ty kružnice budeme propojovat úsečkami a taky tady tu první kružnici propojím s tou křivkou C úsečkou. No a takhle budu pokračovat dál a dál. Tady budu mít někde Zn, dejme tomu. Takže mám takovouhle situaci, já jsem si tady ještě přikreslil teda ty dané úsečky a kružnice, za chvíli bude vidět proč. Tak já si ty kružnice označím třeba K1, K2 a tak dále až Kn. Tak ty kružnice jsou dostatečně malé. Dostatečně malé znamená, že protože v Z1, Z2 a tak dále jsou izolované singularity, tak musí existovat prstencové okolí, na kterém je funkce F holomorfní. A tím pádem já budu volit tyhle ty kružnice v tom daném prstencovém okolí. Abych se vyhnul a nepohltil do té kružnice ty další singularity. Tak, to je jenom volba. No a teď, co jsem tady dostal? No, dostal jsem tady podobnou situaci jako v principu deformace, akorát tam jsme měli jenom jeden bod uvnitř té křivky, který byl problematický. Tady jich máme obecně N. Ale situace je jinak analogická. Já jsem si to tady zase roztrh na dvě části. Můžu tady integrovat přes uzavřenou křivku, kterou dostanu z té dolní části. Takže tady odsaď vyběhnu, poběžím po té křivce C, no a pak se začnu vracet po úsečce, po té dolní části kružnice Kn a tak dále, až přes K2, K1 a po té úsečce zpátky do toho výchozího bodu. Tak to je jeden běh, který můžu vzít. Tady ta křivka je zcela jistě uzavřená. Leží v množině omega, nebo omega, to jsem si tady pojmenoval něco trochu jiného, tak v omega s vlnkou například, která je jednoduše souvislá a na téhleté množině moje funkce F holomorfní. Já se tady můžu vyhnout těm izolovaným singularitám. Stejně jako jsme to dělali v tom principu deformace. Neboli na ten integrál můžu využít Cauchyho větu a ten integrál bude nulový přes tuhle tu uzavřenou křivku. A stejně tak, když poběžím po té horní části,
A vytvořím si teda tady uzavřenou křivku, kde teda poběžím tímto způsobem a vrátím se zpátky, tak zase naintegruju nulu z Cauchyho věty. Zase analogické zdůvodnění. Tak a teď tyhle ty dva integrály vemu, oba jsou nulový a sečtu je, takže dostanu zase nulu. No jo, ale teď, když ty integrály sečtu, tak jaký příspěvky já vlastně tam dostanu? No tak, budu integrovat nejdřív po téhleté části, to je vlastně část křivky C. No ale u toho druhého integrálu taky integruju přes tu zbylou část křivky C. Takže dohromady, když tohle to sloučím, tak dostanu křivkový integrál přes křivku C. Pak taky integruju přes ty úsečky. No jo, ale když běžím v té dolní části, tak tam po těch úsečkách běžím zprava doleva. Tak to mám tady nakresleno na obrázku. Kdežto, když integruju přes křivku, která mi vznikne z té horní části obrázku, no tak integruju po té úsečce zleva doprava, obráceně. A integruju stejnou funkci, takže naintegruju to samé až na znamínko. Neboli ty příspěvky přes ty úsečky se mi odečtou. No a pak tam budu mít příspěvky přes ty kružnice. Akorát si musím uvědomit, že když integruju přes tu křivku, která vznikne z té dolní části, tak běžím tady vždycky proti smyslu, proti té kladné orientaci K1, K2 a tak dále, jak jsem si tam vyznačil. A když naopak poběžím po té horní křivce nebo po té křivce, která je v horní části uzavřené křivce, tak když se budu pohybovat po těch jednotlivých kružnicích, no tak budu probíhat ten zbytek těch kružnic, který jsem neproběh v té dolní části, a budu ten zbytek probíhat opět opačně, než mi říká ta kladná orientace kružnice. Takže já vlastně tady tu kružnici K1 budu obíhat po směru hodinových ručiček, takže záporně. Takže kdybych tady chtěl psát integrál přes K1, tak ho musím psát se znaménkem mínus. Pak tam teda budu mít celý integrál přes K2, ale protože běžím opačně, než jsem si vyznačil tu orientaci u křivky K2, tak to bude minus integrál přes K2. No a tak dále až minus integrál přes Kn. No a teď už mám teda vyjádřen integrál přes křivku C. Tak já tady nebudu psát to dz, aby se mi to tam vešlo. Tak integrál přes křivku C z funkce f je suma těch křivkových integrálů z funkce f přes jednotlivé malé kružnice K1 až Kn. No a teď, co ty integrály přes malou kružnici. Tady se můžu inspirovat tím, co jsem říkal na začátku, na tom prvním motivačním slajdu. My jsme tady na kružnici, která leží v prstencovém okolí, na kterém je ta naše funkce holomorfní. Takže určitě můžeme využít ten vztah, že ten integrál je 2πi krát minus první koeficient, neboli krát reziduum, protože máme v tom bodě z1 izolovanou singularitu. No a 2πi teda bude u každého toho členu v té sumě, tak to můžeme vytknout.
No a vidíte, že jsem opravdu došel teda k tomu integrálu danému, nebo jeho hodnota je dána tak, že to je 2 pi krát rezidu, krát suma reziduí, což mi přesně říká ta reziduová věta. Takže to je takový obrázkový důkaz reziduové věty. No a teď se půjdeme podívat na to, jak je ta věta mocná. Tak nejdřív ilustrační příklad na křivkový integrál v komplexní rovině. Se na listu zpátky ten slide, kde mám zadání. Tak pojďme si vzít křivku C, která bude hranicí obdélníka, a to kladně orientovanou hranicí, a ten obdélník má vrcholy v bodech minus i, i 4 minus i a 4 plus i. Takže dejme tomu, že tady máme minus i, tady budeme mít i, takže někde tady budeme mít druhý vrchol. Tak. Tady máme ty vrcholy 4 minus i, 4 plus i. No a ten náš obdélník je kladně orientován, takže probíháme proti směru hodinových ručiček. No a funkce f, to bude funkce racionální. Takže 1 lomeno, a už v tom jmenovateli je to roztržené na kořenové činitele, abych tady zbytečně nemusel počítat daný rozklad. Takže takhle vypadá naše funkce f. Pojďme se podívat, kde leží izolované singularity té naší funkce f. Tak ta naše funkce f je racionální, takže na svém definičním oboru holomorfní. Jediné izolované singularity jsou v bodech, kde se mi nuluje jmenovatel. To je v bodech mimo definiční obor. Takže to je jednička, trojka a pětka. Tak jednička, já si je třeba označím tímhle způsobem, je to jedno, ať to v tom obrázku je trošku vidět. Takže to jsou body, kde mám izolované singularity funkce f. No a teď se ptám, jestli tady mám splněny předpoklady reziduové věty, protože bych ji chtěl aplikovat. No tak jsem schopen najít nějakou jednoduše souvislou množinu omega tak, aby bylo vše, co je na ní kladeno v reziduové větě, splněno? No určitě jo. Tady se jenom potřebuju vyhnout bodu 5, protože já chci, aby všechny ty izolované singularity ležely uvnitř té mé křivky, všechny izolované singularity, které jsou v té jednoduše souvislé množině omega. Takže proto si ji volím tak, abych se vyhnul té pětce, neboli reziduum v pětce mě vůbec nebude zajímat. Ta reziduová věta vlastně říká, že mám posčítat rezidua z izolovaných singularit jenom těch, které jsou skryty uvnitř té křivky, přes kterou integruje. Tak a teďkon je vidět, že teda opravdu ty předpoklady jsou splněný, protože omega je jednoduše souvislá, Cčko kladně orientovaná, leží v té množině omega, to je zcela jistě splněno. A ta konečná množina S, která mě hraje
roli, hraje roli množiny všech těch izolovaných singularit uvnitř křivky C, no tak ta se skládá z bodů 1 a 3, takže určitě teda konečná je. Funkce F je holomorfní na omega bez S, to je taky pravda, takže pak musí být pravdivý i ten závěr. A tedy tak já si tady ještě napíšu, že to je křivka C, ta hranice, a tedy ten integrál přes křivku C je 2πi krát součet reziduí uvnitř té naší křivky, to je reziduum v bodě 1 z funkce f plus reziduum v bodě 3. No a teď mě stačí jenom spočíst ta rezidua a mám vyhráno. Tak možná zase tady na slajdu promítnu třeba ten vzorec s limitou. V bodech 1 a 3 tady okamžitě rozpoznáváme, že máme poli řádu 1. Takže možná se inspirujme tím speciálním případem, já jsem ho tady vypíchl pod to tvrzení, když máme jednoduchý pol neboli pol řádu 1, tak to reziduum, ten náš vzoreček se vlastně redukuje na to, že reziduum je limita z dek z0 z z minus z0 krát funkce fz. Takže když počítáme reziduum v jedničce, tak stačí funkci fz vynásobit členem z méně 1 a pak provést limitu z dek jedničce. Tak když fz vynásobím z minus 1, tak mně zbyde 1 lomeno z minus 3 krát z minus 5 na druhou. No a z toho mám vzít limitu z dek 1, ale v bodě 1 ta funkce je spojitá. A tudíž limita se redukuje na dosazení. No a úplně stejně nebo analogicky to bude v případě rezidua v bodě 3. Tam akorát násobím nikoli z minus 1, ale faktorem z minus 3 a poté beru limitu z dek 3. Tak a ta limita se opět zredukuje na dosazení. No tak teď stačí dosadit a máme dopočítáno. Takže 2πi. Tady budeme mít minus 2 krát 16, to je minus 32 ve jmenovateli. Tak a k tomu máme přičíst, tady budeme mít 2 krát 4, takže ve jmenovateli je osmička. No a teď drobná úprava, 1 osmina, to jsou 4 třiceti dvoutiny, 4 lomeno 32. A takže mi to dá 2πi krát 3 lomeno 32, když to tady sečtu, dám na společný jmenovatel a sečtu. Tak něco se tady dá drobně poupravit. 2 lomeno 32 je 1 šestnáctina. Takže to bude 3πi lomeno 16. No a máme dopočteno. Tak když tohle to srovnáte s tím, jak by probíhal výpočet z definice, tak tady ten výpočet je zcela jistě elementární vlastně. Žádné velké úsilí jsme nemuseli vyvinout, pracovala za nás teorie. Kdyby jsme chtěli počítat ten integrál z definice, no tak bychom si museli každou tu křivku parametrizovat, teď dosadit tu příslušnou parametrizaci, vynásobit teda ještě derivací té parametrizace a potom integrovat. Tím bychom vlastně integrovali nějakou racionální funkci, takže bychom museli rozkládat na parciální zlomky a tak dále a tak dále. No prostě by to byla bitva velká. A
to by nám tady stačilo integrovat jenom přes jednu úsečku a teď my bychom měli 4 dokonce. Tak to bychom asi popsali několik tabulí, ale tady to víceméně bylo velmi rychlé. Tak a to je ukázka výpočtu křivkového integrálu přes reziduovou větu. Vidíme, že ta reziduová věta je tedy docela mocná na výpočet různých křivkových integrálů přes Jordanovu křivku. No ale teď se zkusme podívat na to, co nás často v různých aplikacích potkává. My často počítáme integrály přes celou reálnou osu. Z nějaké funkce reálné proměnné. Takže teď to bude taková drobná odbočka, ale uvidíme, že ona souvisí s reziduovou větou. My totiž nakonec tyhle ty integrály, v případě, že ta funkce f bude nějaká dostatečně pěkná, budeme počítat skrze reziduovou větu. Překvapivě. Tak to drobné povídání, které je tady celkem užitečné, je, jak vlastně budeme chápat integrál přes celou reálnou osu. To jest integrál od minus nekonečna do nekonečna. No, vy jste si ho asi v prvním semestru definovali standardně tak, že spočítáte integrál od nějaké hodnoty a do nuly z té funkce f a ačko pošlete do minus nekonečna, takže si pomůžete limitou. No a pak k tomu přičtete limitu b jde do nekonečna z integrálu od nuly do b. Takže tady vlastně potřebujeme, aby ta funkce f byla integrovatelná na každém tom uzavřeném intervalu a b na té naší reálné ose. No a pak to roztrhneme tímhle tím způsobem. Analogicky jsme vlastně postupovali při definici konvergence a součtu Loránových řad, taky jsme je roztrhli na tu část, kde jsme sčítali přes ty záporné členy a na tu část, kde jsme sčítali přes nezáporné členy a u každé té části jsme si pak pomohli limitou, aby jsme se dostali do nekonečna. Tak tady je to to samé. Tak to je standardní definice v tom Riemannovském smyslu, kterou jste asi měli. No a já jsem tady napsal, že to funguje pro hezký funkce, nebo pro hezký funkce se takhle definuje ten integrál. No a teď by někoho mohlo napadnout, co je hezká funkce, tak třeba fx je x, je otázka, jestli je to hezká funkce. No, můžeme se podívat na tu definici a když bychom zkusili vzít tu naší funkci fx je x, tak zjistíme, že ten integrál nemůže existovat. Protože ta první část, kdy integrujeme od nuly, od a do nuly a limitíme ačko k minus nekonečnu, tak nám dá hodnotu minus nekonečno a ta druhá část nám dá plus nekonečno. A tyhle ty dvě věci dohromady těžko sečtem. Ten součet není definován, takže potom ani ten integrál z x neexistuje. Ale když si nakreslíte obrázek, tak nás tak trošku napadne, když si vzpomeneme na interpretaci integrálu, že ty plochy, ta plocha, která leží nad tou osou x, ta vyšrafovaná, je asi stejně velká ze symetrie, jako ta plocha, která je vyšrafovaná, leží pod osou x. No a ten integrál mi dává co? No ten mě dává velikost té plochy, ale orientovanou. To znamená, když jsem pod osou x, tak se znamínkem minus a když nad osou, tak se znamínkem plus. A když jsou stejně velký, tak by se asi mohli vykompenzovat. No jo, ale v tomhle tom přístupu to tak trochu nefunguje. Tak zkusíme lepší ideu, zkusíme si tady vzít symetrický interval kolem počátku.
dejme tomu od minus A do A, integrovat tu naší funkci přes tenhle ten interval. Tam ze symetrie je evidentně vidět, že ten interval, že ten integrál vyjde nulový. No a potom tenhle ten interval začneme roztahovat. Začneme roztahovat a to roztahovat symetricky. Takže o co se pohneme s tím levým krajním bodem doleva, tak o to se pohneme s pravým krajním bodem doprava. Neboli formálně integrujeme teda od minus a do a, nebo já mám tady na slajdech od minus r do r a děláme limitu rd do plus nekonečna. S oběma dvěma mezema hýbeme vlastně stejným způsobem. To je rozdíl oproti té běžné definici, kde s každou z těch dvou mezí hýbu jinak obecně. Tak a když teda adoptujete tuhle tu definici, kde potom takovém takhle definovanému integrálu se říká integrál ve smyslu Cauchyho hlavní hodnoty, tak potom zjistíte, že teda ten integrál od minus nekonečna do nekonečna z x existuje a je roven nule. Protože ať vemu jakýkoliv symetrický interval kolem nuly a integruju přes něj tu moji funkci x, tak naintegruju nulu a limita z nuly je nula. Takže tady problém není. No a poslední poznámka. Dá se ukázat, že když teda ten integrál existuje jako nevlastní, to znamená v tom standardním smyslu, jak jste to viděli v prvním semestru, tak potom musí existovat i ve smyslu hlavní hodnoty a dokonce platí to, co já už tady nemám řečeno, ty integrály se rovnají. Takže integrál ve smyslu hlavní hodnoty je v tomhle směru obecnější. To zahrnuje větší třídu funkcí, který do něj můžu nacpat a dostanu smysluplnou hodnotu. No a odteď budeme takové integrály od minus nekonečna do nekonečna chápat v tom smyslu Cauchyho hlavní hodnoty. My totiž uvidíme, že reziduová věta nám typicky vede na takovýhle integrál, který můžeme chápat ve smyslu té Cauchyho hlavní hodnoty. Dostaneme tam právě to symetrické roztahování. Tak a teď teda se pojďme podívat na první ze dvou situací. Já tady ukážu jenom dva typy integrálů, které se dají spočítat celkem snadno s využitím reziduové věty. Jinak takových typů existuje spousta, kdo by měl zájem o to seznámit se s některými dalšími, tak koukněte do sbírky nebo do skript. Tam určitě najdete jistou inspiraci. Tak, ale než začnu formulovat to tvrzení, tak drobné značení, abych tady nemusel v těch tvrzeních to všechno vypisovat vlastně dvakrát, to budou dvě tvrzení. Tak od teď až do konce téhleté kapitolky, takže ještě pár slajdů to bude, PQ nechcou nenulové polynomy. To je to, co mě zajímá, budu chtít integrovat racionální funkci a určitě nenulovou racionální funkci. Jo. Nulová racionální funkce je nezajímavá. Takže PQ nenulové polynomy. A budu tady chtít, aby Qčko bylo různé od nuly, kdykoliv do něj dosadím reálné číslo, takže nulový bod Qčka neleží na reálné ose. No a pak si tady ještě označíme S plus množinu těch bodů,
kde se mi znuluje kvéčko a ty body musí ležet v horní polorovině komplexní roviny. No a analogicky ještě označím S minus množinu těch nulových bodů kvéčka, které leží v dolní polorovině. Tak, tohleto značení se mi bude hodit. Tak a můžeme asi přejít už k tomu tvrzení. Tak to tvrzení říká, že když teda adoptujeme to naše značení a to, co teda znamená PQ, tak pokud stupeň P bude aspoň o 2 menší, než je stupeň Q, a tady mám ještě, že to Q nemá žádný reálný kořen, to už jsem si tady dal, jo, pod Qčkem rozumím polynom, který je nenulový na reálné ose. Tak potom musí platit, že integrál od minus nekonečna do nekonečna z Px ku Qx je 2πi krát suma přes všechny body z té množiny S+, a teď, co tam sčítám rezidua v těchto bodech z té racionální funkce. Takže takhle se dá počítat reálný integrál přes reálnou osu pomocí reziduí, když integrujeme racionální funkci. A pojďme si tady ukázat, proč taková věc platí. Ten důkaz je v tomhle případě ještě dostatečně jednoduchý a ukáže nám tu základní myšlenku, jak se přistupuje v příkladech, kde chceme aplikovat reziduovou větu. Takže proto ho tady uvádím. Tak obrázek nejdřív. Tak já si tady vezmu nějakou úsečku, já si ji označím LR. Ta bude mít počáteční bod minus R a koncový bod R. No a teď, když teda budu integrovat tu moji racionální funkci přes tuhletu úsečku a začnu s tím R-kem běžet po té reálné ose nade všechny meze, takže začnu tu úsečku roztahovat, tak je vidět, že pokraju celou reálnou osu, tak bych měl dostat ten náš integrál dokonce v tom smyslu hlavní hodnoty, Cauchyho hlavní hodnoty z té racionální funkce. No jo, ale já bych chtěl teď aplikovat reziduovou větu a tam potřebuju nějakou Jordanovu křivku. Tak potřebuju teda tu danou úsečku uzavřít. No a jak ji uzavřu? No něčím jednoduchým. A to jednoduchý je půlkružnicí. Já si tady vemu půlkružnici v horní polorovině. Označme si ji třeba KR. To bude teda půlkružnice, která má střed v nule a poloměr velké R. No a teď už jsem tady dostal uzavřenou křivku. A já si ten poloměr R budu volit dostatečně velký. A budu ho volit tak, že ta moje množina S+, to znamená všechny ty izolované singularity, které leží v horní polorovině, budou uzavřeny uvnitř téhleté Jordanovy křivky. Takže S+ je částí vnitřku C, kde C
jsem si označil součet nebo spojení LK a Kčka. Takže LR plus KR. A já tomu Cčku možná dám taky ten index R. Takže pro dané R máme nějakou Jordanovu křivku, dokonce kladně orientovanou tady, a ta ve svém vnitřku obsahuje všechny izolované singularity ležící v té množině S+. Tak a teď můžu evidentně aplikovat reziduovou větu, protože všechny ostatní singularity té racionální funkce leží v dolní polorovině, takže zase jsem schopen najít tu jednoduše souvislou oblast omega, takže bla, bla, bla. Takže můžeme použít reziduovou větu. No a ta reziduová věta říká, že 2πi krát suma všech reziduí v bodech, které leží v množině S+, je teda integrál přes C, a já už ten integrál přes C rozepíšu. A tady to už napíšu jenom symbolicky. To je integrál přes tu úsečku plus integrál přes danou kružnici. Tak a teďkon ten integrál přes úsečku. No, vezměme si parametrizaci. Phi x je x, x je v intervalu minus rr. Když na výpočet tohoto integrálu použiju danou parametrizaci, tak dostávám integrál od minus r do r z px qx krát derivace phi je jednička a tady dx. No a teď, když vemu limitu tohodle z toho integrálu, r jde do plus nekonečná, tak dostanu přesně ten integrál, který chci počítat. Tak to je výborný a bylo by to ještě lepší, kdyby ta druhá část, integrál přes tu kružnici nebo půlkružnici KR, kdyby tehle integrál vyšel nulový. Potom bych měl vyhráno, protože tehle integrál by v limitě šel k tomu, co chci spočítat. Tehle integrál by byl v limitě nulový a tady ta levá strana, ta vůbec na R-ku nezávisí, takže bych měl výpočet hotov a věděl bych, že teda ta naše věta platí. Tedy poslední věc, kterou musíme udělat, je ukázat, že v limitě R jde do nekonečná ten integrál přes tu horní půlkružnici jde k nule. Tak jak to uděláme? No, integrál zkusíme odhadnout. Odhadnout něčím, co bude záviset na R-ku, a budeme doufat, že když to R-ko teda poroste nade všechny meze, tak ten horní odhad bude padat k nule. Takže pojďme odhadnout velikost našeho křivkového integrálu. No a tady si zase vzpomeneme, jak jsme odhadovali velikosti křivkového integrálu. Ze zhora jde velikost křivkového integrálu odhadnout délkou křivky. Tak máme tady křivku KR, to je půlkružnice, takže její délka je pi krát velké R. No a pak jsme to ještě museli násobit maximem z absolutní hodnoty PZ ku QZ, kde Z-ko probíhá tu naší půlkružnici. Tak teď je otázka, jak bude vypadat odhad toho maxima.
ještě nějak se musíme s tímhle s tím popasovat, protože to zatím pod kontrolou nemáme. No, nikde jsme zatím nevyužili ten předpoklad na stupeň polynomu P a Q, že Qčko má stupeň aspoň o dva větší, než má to P. Tak to teď zkusíme použít. Tak, když to Pčko má stupeň aspoň o dva menší, tak když si vezmeme z na druhou krát pz a podělíme kvéčkem a budeme počítat limitu v nekonečnu, tak ta limita v nekonečnu vyjde vlastní. Takže konečná. No jo, ale když máme funkci, která má vlastní limitu v nekonečnu, tak potom ta funkce musí být omezená na jistém okolí nekonečna. Takže musí existovat nějaká konstanta, tak káčko, no snad se to nebude moc být s tou půlkružnicí, ta má index R, tak, anebo já to přejmenuji na M třeba, tak existuje nějaká kladná konstanta M, a okolí nekonečná a to tak, že velikost z na druhou krát p ku q je zhora omezená káčkem, já jsem říkal, že jsem to přejmenoval na M-ko, takže M-kem na tom okolí nekonečna. Tak když si na tomhle tom okolí nekonečna vyjádříme z té naší nerovnosti velikost PZ ku QZ, tak vidíme, že velikost P ku Q je zhora omezená M lomeno velikost Z na druhou. Takže vlastně se vzdáleností od počátku to tady bude znatelně klesat, ten horní odhad. To je přesně to, co my potřebujeme. Takže teď se tady pojďme vrátit k tomu maximu. Tak mějme to R, my chceme dělat limitu R jde do nekonečná, tak to R si zvolme opravdu dostatečně velké a to tak, aby ta naše půlkružnice ležela v tom okolí nekonečná. Teď tady to okolí nekonečna je přesně to okolí nekonečna z toho našeho odhadu. No a když tohle to máme splněno, tak jak dopadne to dané maximum? Tak to maximum, já to tady radši napíšu, ať je to úplně jasný. A protože tedy tu absolutní hodnotu jsme ze zhora odhadli, tak to maximum nemůže přelíst tehle horní odhad. No jo, ale já teda můžu tohleto ze zhora odhadnout. M lomeno velikost ze Z na druhou a ze Z se pohybuju na té půlkružnici, takže velikost Z musí být
Erko. Takže já jsem schopen to maximum ze zhora odhadnout konstanta lomeno R na druhou. Takže když to poupravíme, dostaneme πm lomeno r, no a když r pošleme do nekonečna, tak to jde k nule. A to je přesně to, co jsme chtěli ukázat. My jsme teď ukázali, že integrál přes tu půlkružnici jde opravdu k nule, jakmile poloměr začne narůstat nade všechny meze, a tím máme vyhráno. Tím jsme dokázali dané tvrzení. Takže tohle je ukázka toho, jak se dá reziduová věta aplikovat i na integrály, například přes reálnou osu, když počítáme integrál teda z nějaké racionální funkce. No a když teda máme větu dokázanou, tak si tady pojďme udělat ilustrační příklad. Takže vezmeme si nějakou racionální funkci, která nám bude splňovat předpoklady našeho tvrzení a zkusíme si spočíst příslušný integrál. Takže pojďme tady zkusit vypočíst takovýhle integrál. Tak to budeme chtít spočítat. Evidentně tady předpoklady toho našeho tvrzení jsou splněny, protože stupeň čitatele je určitě aspoň o dva menší jak stupeň jmenovatele. Stupeň čitatele je 0, stupeň jmenovatele je 4. Takže to máme splněno. No a teď jenom se musíme podívat, jak vlastně všechno bude vypadat, kde máme nulové body jmenovatele, kde máme vlastně izolované singularity té naší racionální funkce. Tak já si možná tu racionální funkci označím zase fkem a formálně teď tady píšu písmenko z, abych naznačil, že z té reálné osy přecházím do celé komplexní roviny, že to tady teď roztahuju tu naší racionální funkci do komplexní roviny. Takže teď připouštím už tu proměnou i komplexní. Takže my máme takovouhle racionální funkci a je evidentní, jak tam vypadají příslušné singularity. Ta funkce je holomorfní na množině všech komplexních čísel a teď bez kořenů toho jmenovatele, tak to je plus minus i za ten první člen a plus minus 2i za ten druhý člen. Takže 4 body musím z té komplexní roviny vyhodit a dostanu definiční obor funkce f. Na něm je ta moje funkce f holomorfní. Mě ale zajímají ty body v té množině S+, tak já to tady ještě napíšu, aby to bylo úplně jasné. Zajímá mě teda Ičko a 2i. Bod minus i a minus 2i mě vůbec netrápí, protože mě trápí jenom ty singularity, které leží v horní polorovině. Důležitý je tady ještě teda si uvědomit, že na reálný ose nemám žádnou singularitu. To by byl průšvih. Tak a teď teda můžu nasadit ten příslušný vzorec. Je potřeba si napočítat rezidua a pak jenom stačí dosadit. Takže reziduum v Ičku.
tak zase, když si uvědomíte, jak dopadne třeba ten vzorec s tou limitou, tak když počítám reziduum v ičku, musím násobit funkci f členem z minus i a pak dělám limitu, která se mě ale po vykrácení bude redukovat jenom na dosazení. Takže rozložil jsem si ten první člen jako z minus i krát z plus i, protože násobím funkci f členem z minus i, tak z minus i se pobije a zbyde mi jenom takováhle funkce a do ní dosadím bod i. Tak ta první závorka ve jmenovateli dá 2 i, druhá závorka dá 3. Tak ještě zbývá spočítat reziduum. Ve 2i, tak tam naopak si rozložím tu druhou závorku na z plus 2i krát z minus 2i, ale protože funkci f musím násobit faktorem z minus 2i, když počítám to reziduum dle toho vzorce s limitou, tak faktor z minus 2i se vykrátí a zbyde mi teda jenom tehle člen a teď stačí zase dosadit, protože ta limita se redukuje na dosazení tady. Takže pojďme dosazovat. Tak 4i na druhou, to je minus 4 plus 1 mi dá minus 3 krát 4i. Tak mám napočítané druhé reziduum, no a teď stačí napsat, čemu se rovná, to nemusím opisovat, já jsem si to označil jako i ten integrál, tak čemu se rovná to naše ičko. No to je 2πi krát součet těch dvou reziduí, takže 1 lomeno 6i plus 1 lomeno 12i. A jo, a to je s mínusem, takže mínus. No a teď drobná úprava ze jmenovatele, tady 6i můžu vytáhnout, takže 2πi lomeno 6i. A co mi zbyde v té závorce, když teda vytáhnu 1 lomeno 6i? 1 mínus 1 polovina. Takže krát 1 polovina. Ička se mi tady pokrátěj, dvojky taktéž a zbylo mi pi lomeno 6. No a to je celý výpočet. Samozřejmě, že tehle ten integrál umíte počítat i těmi elementárními způsoby. Rozklad na parciální zlomky a integrace každého parciálního zlomku. Ale co se týká pracnosti, metoda reziduí vítězí. Je mnohem méně pracná. Tak, to je ukázka toho našeho tvrzení. A teďkon si dáme tvrzení podobné. Zase budeme mít v integrálu racionální funkci. Ale navíc tu racionální funkci budeme násobit exponenciální funkcí, v které budeme mít imaginární jednotku i, bude ten argument té exponenciální funkce nějaká ryze imaginární hodnota. No a to už jsou integrály, kde bychom asi s těmi elementárními metodami narazili, ale reziduová věta si s těmito typy opět celkem snadno poradí. No a pro nás navíc teda tyhle ty typy integrálů, který teď uvedu, nebo ten typ, bude důležitý, protože ho budeme potkávat i ve Fourierově transformaci. Takže půjde nám o to počítat integrál přes reálnou osu s p lomeno q, kde p, q jsou nenulové polynomy, q nemá nulu na reální ose a
tady ten podíl P ku Q je ještě násoben E na I alfa X, kde alfa je nějaký fixní reálný parametr nenulový, no a X je teda ta proměna, přes kterou integrujeme. Tak, teď tady budu v tom tvrzení využívat to značení, který jsem si zavedl. To se mi bude hodit, takže už neopisuju, že PQ jsou nenuloví. A jenom tady budu předpokládat, že stupeň P je ostře menší jak stupeň Q. Stačí mi, aby stupeň P byl teda o jedničku menší. Už ne alespoň o dva, jako v předchozím případě. Tady mám ten předpoklad. Předpoklad méně restriktivní. Qčko teda nemá žádný reálný kořen, to jsme taky měli v tom našem značení zahrnutý. Takže můžeme rovnou psát, že když alfa je nějaké kladné reálné číslo, tak potom integrál z px ku qx dx, a ještě jsem tady zapomněl tu exponenciálu samozřejmě, tak je 2πi krát suma, která probíhá přes všechny body z té naší množiny s plus, takže přes ty izolované singularity ležící v horní polorovině. Tak máme jednu možnost, když to alfa je kladný, a teďkon mě bude zajímat, i když alfa je záporný. Tak tam jsme zase schopni ten integrál napočítat. Ale teď pozor, teď tady bude minus 2 pi. A budeme sčítat přes body v množině s minus. Tam jsou teda singularity ukrytý v dolní polorovině. Takže jsou tady dvě změny, pokud to alfa je záporný. Máme tady minus před 2 pi a sčítáme přes singularity v dolní polorovině. A důkaz dělat nebudu, protože je už trochu těžší. Je tam trochu těžší odhad křivkového integrálu, protože tady je navíc ta exponenciála. Ale jenom krátce k tomu řeknu, že ta idea teda zůstává v podstatě stejná. V tom prvním případě zase vememe úsečku od minus R do R a uzavřeme ji horní půlkružnicí. A zase bude tady nutné ukázat, že integrál přes tu horní půlkružnici vymizí, jakmile R roste nade všechny meze. To je ta nejtěžší část. Tak tu tady určitě dělat nebudem, protože je o trošku těžší, než byl ten předchozí případ, to předchozí tvrzení, a v té druhé části tam si musíme dát trošku pozor, protože nemůžeme tu danou úsečku uzavřít horní půlkružnicí, protože by se dalo ukázat, že kdyby jsme potom R poslali do nekonečná, tak integrál přes horní půlkružnici určitě padat k nule nebude. Takže to by byla potíž, ale pokud vezmeme dolní půlkružnici, tak integrál přes ní vymizí v limitě. Takže proto bereme integrál přes dolní půlkružnici. Z toho důvodu tady sčítáme přes singularity v dolní polorovině oproti tomu předchozímu případu. A znaménko minus, to je tady z toho důvodu, že když si tuhle tu uzavřenou křivku orientuju kladně
abych mohl využít reziduovou větu. No tak po té úsečce běžím od RK k minus Rku. Takže v limitě bych dostal integrál od nekonečna do minus nekonečna ve obráceném pořadí ty meze. Tak abych je dostal ve správném pořadí, musím je přehodit a tím přehozením se změní znaménko, takže proto je tady to minus. Že chci běžet opačně od minus R k R. Takže to je zdůvodnění toho, proč se mi to tady liší ve znamínku. No a je to zdůvodnění, proč jednou beru S plus a po druhý S minus. Protože integruju přes jiný křivky. Tak, to je k tomuhle tvrzení z hlediska teorie vše. No a teď jeden ilustrační příklad. Tady je dobré si teda uvědomit, že ten člen E na I alfa x je vlastně kosinus alfa x plus I sinus alfa x. Takže když vypočteme ten integrál s exponenciálou, tak vlastně spočtem dva integrály, jeden s kosínem a jeden se sínem, místo té exponenciály. Takže kdybyste všechno tady chtěli převíst do funkcí reálných, tak určitě můžete, když teda ten náš polynom bude mít reální koeficienty, nebo ta naše racionální funkce bude mít reální koeficienty, tak máme standardní reální integrály, ale bohužel teda vyskytuje se v nich sinus a kosinus, alias dohromady spojeno ta exponenciála e na i alfa x. No a to je trochu problém při výpočtu takových integrálů. Takže pojďme se tady podívat na výpočet integrálu i. A teď já ten sinus a kosinus si tady nahradím teda tou exponenciálou. A pak jenom ukážu, jak tedy přejdu k těm integrálům, které jsou napsané na slajdech. To bude už jednoduchý. Tak a místo teda toho sinu a kosinu jsem tady napsal e na ix, protože to je rovno kosinus x plus i sinus x. Takže z toho už je tak trochu vidět, jak ty integrály získám. No a tehle ten tvar, to je integrál, který umíme počítat. Je tady potřeba zjistit singularity té funkce, která je teda uvnitř. To se vlastně redukuje jenom na vyšetřování singularity racionální funkce. Ta exponenciála nám nic neovlivní, co se týká singularit. Takže zase si to formálně přepíšu pomocí proměnný z. No a koukneme se, kdy je jmenovatel nulovej, tak tady asi bude dobrý si napočítat diskriminant. To je 16 bez 20. Diskriminant vyšel záporný, je to dobrý. Nevyjdou nám tady reální kořeny. To by byl trošku problém, protože v tom našem tvrzení je, že kvéčko má být na reálné ose nenulové. Takže ty dané kořeny jmenovatele jsou 4 plus minus i krát odmocněna z absolutní hodnoty diskriminantu, to mi dá dvojku, lomeno dvěma, takže 2 plus minus i. No a tedy naše funkce f je holomorfní v komplexní rovině, z které odeberem body 2 plus i a 2 minus i.
No ale to znamená, že mě tedy stačí, protože tady je to naše alfa jednička, tak mě stačí počítat reziduum jenom v té singularitě v horní polorovině. Takže mě tady stačí napočítat reziduum v bodě 2 plus i z té naší funkce f. To bude jediný příspěvek do toho našeho integrálu. Tak se na to pojďme podívat. Tak zase bych tady mohl rozkládat a využít ten vzoreček s limitou. Já tady zkusím ten vzorec s derivací jmenovatele, protože ten se tady bude docela hodit. Evidentně ty kořeny 2 plus minus i jsou jednonásobný kořeny jmenovatele. Takže tady je vše splněno. Proto, aby jsme mohli říct, že to naše reziduum je 1 lomeno derivace toho jmenovatele vyjádřená v bodě 2 plus i. Takže reziduum mě tady vyšlo 1 lomeno 2 i. No a tím pádem ten náš integrál je 2 pi i krát tohleto dané reziduum, protože jenom 2 plus i je singularita ležící v horní polorovině, žádná jiná není. Takže jestli jsem tady dobře počítal, dvojky se pokrátějí, ička taky a zbyde mi pi. Jo a já jsem tady ještě zapomněl na něco. Já si říkám, že mi to vychází nějak divně. Já jsem tady zapomněl a napsat tu exponenciálu. Nechal jsem se trochu uníst. Takže ještě jsem tady zapomněl dosadit do té exponenciály, tak to bude 2i minus 1. Takže e na 2i minus 1, takže to bude pi ku e krát e na 2i. Tak, teď jsem to snad opravil už dobře. Tady tu exponenciálu s 2i si rozepíšu pomocí sinu a kosinu. Ať to máme v hezkém tvaru. Tak, napočítali jsme tehle integrál s tou exponenciálou. No a teď, když si uvědomíme, že ičko je ten daný integrál z té racionální funkce krát exponenciála a tu exponenciálu si rozepíšete do toho kosínu a sínu. No tak, když teď využiju vlastně definici integrálu z funkce, která nabývá komplexní hodnot, ale je reálné proměnné, tak to tady můžeme roztrhat na kosinus lomeno ten kvadratický polynom plus i krát integrál ze sínu ku ten kvadratický polynom. No a teď vidíme, že teda ty dva integrály, které už obsahují funkci reálné proměnné, která nabývá jenom reálných hodnot, takže ty integrály musí být reálnými čísly, pokud tedy existují, tak čemu oni budou odpovídat? No ten integrál z kosínu, to je přesně reálná část toho ička. A ten integrál ze sínu je přesně imaginární část toho ička. Takže mě teď stačí vzít reálnou a imaginární část toho ička, znám i tyhle dva integrály. Který bych asi dost těžko počítal nějakým jiným způsobem.
Takže ten první integrál, to je reálná část, protože máme integrál s tím kosínem, to je pi ku e krát kosinus 2. A ten integrál se sinem, to je imaginární část, takže pi ku e krát sinus 2. Tak, podíváme se, jestli to tak vyšlo. Vypadá to, že jo, takže jsme počítali dobře. Tak, to je ukázka toho, jak s výhodou jde využívat reziduové věty na výpočet zajímavých integrálů a často i integrálů, s kterými bychom si jinak asi těžko věděli rady nebo s kterými bychom museli hrozně zápasit. Tak a mně zbývá ještě 5 minut, takže tady krátce načnu to, co nás bude čekat. To je vlastně ta druhá část tohoto předmětu, kde budeme hodně využívat právě té komplexní analýzy. Ta komplexní analýza pro nás byla takovou dělostřeleckou přípravou. No a teď už ji budeme teda aplikovat v jednotlivých oblastech. Ale než se vrhneme na ty takzvané integrální transformace, tak si předtím ještě povíme o Fourierových řadách něco málo. Protože tohle téma se nestihlo probrat v matematice 2, tak je pro vás nové, ale já tady už rovnou využiju toho, že známe komplexní čísla, takže i tady uvidíme trochu komplexní čísla. Tak o co nám půjde? No, půjde nám o to nějakým způsobem jednoduchým reprezentovat, jednoduchým v uvozovkách, reprezentovat periodické funkce. Proč periodické? No, protože se s nimi často setkáváme v různých aplikacích. A já jsem tady některé příklady vytáhl, třeba když si vezmete strunu, kterou rozechvějete, a teďkon zanedbejme nějaký tlumení té struny a koukáte se tam na jeden bod, jak tam jeden bod kmitá na té struně, no tak ta jeho výchylka bude popsána periodickou funkcí, když zanedbáme tlumení. A nebo třeba průběh elektrického napětí. Zase sinový průběh, kosinový průběh, velmi často jsou to periodické průběhy. A pak jsem tady vzal srdeční činnost. No tam zase to, jak nám to srdce pracuje, to je zase nějaká periodická věc, nějaký periodický jev, opakující se. A je pravda, že to asi nebude periodická funkce na celé reálné ose, protože žijeme jenom nějaký omezený čas. Ale dejme tomu, že ten čas je dostatečně dlouhý, takže si můžeme formálně představit, že ta funkce bude, pokud teda chceme uvažovat funkce na celé reálné ose, což my budeme chtít, že se to opakuje do nekonečna. A pak samozřejmě třeba, když budete chtít měřit čas, no tak měření času, to vychází z toho, že máme nějaký periodický jev. Jev, který se neustále opakuje a právě díky němu můžeme měřit čas. No, koukněte se, jak se třeba definuje jedna sekunda, jak vlastně měříme čas ve fyzice. Takže periodické jevy a s tím spojené periodické funkce jsou určitě důležité pro nás. No a když už jsme si tady probrali tu komplexní proměnou, nebo máme tady komplexní čísla, tak pojďme si tady ukázat takový speciální případy periodických funkcí. Určitě můžeme spoustu periodických funkcí psát jako lineární kombinaci, to je konečný součet exponenciálních funkcí, kde v té exponenciále bude ryze imaginární argument. Takže nějaké
E na I omega T, kde omega je nějaká reálná konstanta, to Ičko je imaginární jednotka, Tčko je reálná proměna. Tak tohle to budou funkce, pro dané omega budeme mít nějakou funkci a pomocí těchto funkcí můžeme nakombinovat spoustu periodických, dokonce těch, které nabývají reálných hodnot. Já jsem si tady nějakou takovou vybral. Ono totiž dost často pracujeme se sinem a kosínem jenom, ale uvědomte si, že kombinace sinu a kosínu vystupuje v té exponenciále. Takže není překvapení, že když nakombinuju síny a kosíny, tak jsem schopen to vyjádřit i v řeči těch exponenciálních funkcí. Takže já jsem si tady vzal nakombinovaný nějaký síny, kosíny od píté a od třipíté. Takže jsou tam nějaký celočíselný násobky jistý základní frekvence. Jsou u nich nějaký koeficienty a teď, když si kosinus napíšete jako lineární kombinaci těch exponenciál, jak jsme si ho definovali obecně v komplexním oboru, a to samé pro sinus, tak jste schopni všechno přetavit do řeči těch exponenciál a dokonce zjistit, jak vypadají ty koeficienty alfa, beta, gamma a delta. Tak to mě až tak tady netrápí, prostě důležitý je jenom, že to jde. No a graf té funkce f od t už vypadá docela komplikovaně. Takže vidíme, že spoustu funkcí asi budeme schopni napsat jako lineární kombinaci, to je konečný součet. A teď je otázka, jestli takhle můžeme popsat všechny, no tak to samozřejmě ani náhodou. Protipříklad je tady velikost ze sínu t. Proč je to protipříklad? No protože velikost ze sínu t určitě nebude mít derivaci například v nule, protože tam máme hrot. Derivaci podle té reálné proměnné t. Kdežto kdyby taková funkce šla napsat jako lineární kombinace těch exponenciálních funkcí, tak protože ty mají derivaci všude, tak by to muselo být všude diferencovatelné na té reálné ose. A my vidíme, že určitě není v těch bodech, kde to má hroty, nula, pi a tak dále. Takže velikost ze sínu t nemáme šanci napsat jako lineární kombinaci těch exponenciálních funkcí. No ale můžeme se tady zeptat v podstatě na to samé, na co jsme se ptali v té komplexní analýze. Tam jsme vlastně dělali, že Taylorovým polynomem jsme aproximovali nějakou funkci a pak jsme se ptali, jestli náhodou nedostaneme přesný předpis, pokud vezmeme nekonečně mnoho členů, pokud vezmeme nekonečnou řadu. Tak tady se můžeme zeptat úplně stejně. No a odpověď je často kladná, byť s tou rovností, že by funkce ft byla rovna tomu součtu, musíme pracovat opatrně, uvidíme trošku problémy později. A jenom teda k tomu řeknu, že ty naše Fourierovy řady budou teda nekonečné řady, které obsahují ty exponenciály a koeficienty v těch řadách jsou dány s tím integrálním vzorcem, ke kterému se dostaneme. Motivovat dál Fourierovy řady nebudu, byť by to bylo určitě zajímavé, neboť jejich vznik je tady spojen úzce s fyzikou, s problémy vedení tepla a vlnění, když se řešily nějaké diferenciální rovnice. Takže aplikace tohohle najdete určitě v řešení diferenciálních rovnic a ve fyzice tím pádem. No ale také například v teorii signálu, protože to F-ko můžeme chápat jako signál, který chceme rozkládat do signálu jednodušších, do těch samotných exponenciál násobených konstantou, nebo chcete-li jinak do těch sinů a kosínů. No a ty příslušné frekvence, které tam vystupují, tak ty nám nějak budou něco málo říkat o tom signálu. V podstatě ten signál teda budeme moct zakodovat do těch frekvencí a těch odpovídajících amplitud, těch odpovídajících konstant, které u nich jsou. Tak potom teda komprese dát a tak dále. Mohli bychom najít spousta příkladů. Spousta příkladů aplikací. No a protože mě vypršel čas, tak já tady asi skončím touhletou motivací, aby jsme se měli na co těšit příště. Takže příště určitě dokončíme tady povídání o Fourierových řadách a dozvíme se tedy přesně, co ty Fourierovy řady jsou a jak souvisí třeba Fourierova řada dané funkce
se součtem, nebo když vezmeme součet té Fourierovy řady, pardon, tak jak souvisí ten součet s tou původní funkcí. Nevždy to úplně koinciduje. Ale to tedy až příště. A já vám teda pro dnešek děkuji za pozornost, no a příště zase na viděnou.